Ahoj, Broňa, Skyrim, pokračujem dál. Já jsem si teda vyložil akorát, nic jiného jsem nedělal. Takže jsem zase odlehčený. A jdem dál. Já furt zapomínám na ty svínový zkratky, na dvojce mám taky healing, troj, jasný. Ne, že bych to potřeboval, ale... Takže je ta cesta zbytečně dlouhá, tohle s každým průchodu celkem zdržuje. Do těch ostatních měst se dá, nebo do těch větších měst se dá dojet. Celkem v pohodě, ale ty starší prostě jednoduše zdržují. To by mělo být něco velkého. Medvěd nebo něco takového. Tady bývá čas od času. Tamhle vím, že je železná ruda, ale... Ale někde je další železná ruda. Ne, že bych je tolik potřeboval, ale když už ji potkám po cestě. Potřebuju vlastně. Budu potřebovat spoustu železné rudy. Abych si sakra postavil dům, když už mám pozemek. Železní rudy bude potřeba hodně, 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 hodně. Druhou jsem asi přešel. Bez pochyby. No, asi bude ještě víc zpátky. Používám jinak, pokud nevíte, nebo jste zapomněli, z Restoration Respite, to znamená kouzla, který ozdravujou, taky obnovujou výdrž. Nemají samozřejmě vliv na nosnost, to ne, ale výdrž obnovějí. Víte, kamarádi. Apprentice Necromancer, on si troufne. Nedrzej. Co ty, klid? Ne?
člověk nevěřil, jaká magie může být i sranda. Lub je sice luk, stále platí, ale s magií může být i zábava. Nejlepší věc je opravdu to, že zbraně se vám vybíjejí, když používáte zakouzlený zbraně. Musíte je dobíjet a vybíjejí se, když máte dual enchanting, tak se vybíjejí dost rychle. Ale tohle se vám nevybije. A proto si to ukládám každou chvíli, už to zaspadlo. Nicméně mluvil jsem o výbavě, že normální zbraně se vám vybíjejí při dual enchantingu hodně rychle. Tohle se vám nevybije, není jak vybít. Může vám maximálně dojít magie, ale zase, když máte ty správný kouzla, do zásoby ještě pár poušnů, když je nejhůř. Žádnej stres. Ty samozřejmě nejsou tak účinný jako pořádná zbraň. Těžko se to porovnává, nikde nejsou k dispozici nějaký čísla, ale mám takový pocit, že nějaký, já nevím, luk s útokem pomalu 600 je silnější než třeba Fireball, nebo co to používám, Fireball. Nicméně není to zas tak nějaký drama. Zas je tady přeci jen, co se týče to destruction, tak pomráčení nepřítele je tady relativně brzo, už na úrovni 40, jo, což třeba u luku je tuším, že až stojí kolik, 3 perky. Když se podívám na luk, tak tady je stagr někde. Power shot, ano. Level 50 a jenom 50%. Taky 3 perky, no, ale musíte být na úrovni 50 a máte jenom 50% šanci. Tady to je prakticky 100%. Omráčený to nepřítele, když ho trefíte. A tady to je 100%, takže ta síla, když se trefíte, tak o tu sílu ani tak nejde, protože takhle vystřelíte dvakrát, ale neznamená to, že by nepřítel měl nějakou větší šanci vás trefit. On dost dobře nemá. Korundum se mě bude taky hodit. Používám quicksave, mám takový pocit, že mě quicksave dělá problém trochu potom se synchronizací zvuku a obrazu. Tak
Takže blížíme se k trollovi pomalu, ale jistě. Uložit. Jinak, tohle je mý šestý walkthrough na YouTube. A už jsem udělal takřka všechno. Nechci říct úplně všechno, ale to, co jsem ještě neudělal, jsem opravdu dělat víceméně nechci. Ale moc toho už není, co jsem neudělal. Takže otázka, co bude příště. Chimbavardum je kniha na heavy, ale minimálně mě polevelí. Takže jak jsem říkal v minulém díle, já se stejně nějak uspůsobím sám sobě, ale když jsme daleko ještě od příštího walkthrough, musím dokončit hlavní quest, postavit dům, pravděpodobně dodělat ještě taky Civil War, občanskou válku, tentokrát z pohledu císařských. Tak stejně přijímám návrhy, jestli chcete něco vidět. Spíš ani ne, tak udělej tenhle quest, ale nějaký způsob hry nebo nějakou frakci konkrétní. Já, jak říkám, nějak se přizpůsobím, udělám, co budu chtít, ale můžu samozřejmě vaše návrhy vzít, nebo určitě vezmu vaše návrhy nějakým způsobem v potaz, pokud bude nějaký častý požadavek na třeba konkrétní skupinu, co já vím, Thieves Guild, nebo já nevím, něco podobného. If you ever settle down to have children, think twice before you do it. Klemeku. On your way up the 7,000 steps again? Passing through on your way to High Hrothgar? About to make a mostly food. The Greybeards tend not to get out. Well, it's trouble is, my legs aren't what they used to be. And really? Here, take this bag of supplies. Not today. I'm just not ready. What is it now? Wilhelm said he saw you speaking to me. Přímě jsem teďka trošku vyděšený. Většinou natáčím dopředu. Teď nemám až tolik času. Spoustu práce, abych natáčel dopředu, takže včerejší díl. Tohle je díl, teďka zrovna natáčím díl, který uvidíte dneska. Za pár hodin, než ho zpracuju a uploadnu. If I were you, I'd keep away from the barrow on the east side of town. Sure thing. It's yours for... I'll show you to your... Včerejší díl jsem tudíž natáčel včera. Stop by for a drink. Obvykle mám nějakou... Obvykle někdo něco komentuje ke včerejšímu dílu, když jsem tam mluvil o způsobu, jakým komunikovat. Nikdo nekomentil. Nijak. Z toho trošku upřímně řečeno vyděšenej. Já jsem spal do noci asi. Nicméně... Komentujte, jak říkám, pokud máte nějaký nápad, návrh. A
máte nějakou představu, minimálně si třeba můžu příští walkthrough nějak uspořádat, nejdřív udělat tohle, nejdřív udělat tamto, rajza u číšníka, nebo těžkou zbroj, něco. Let me know. Nějak si to uspořádám na základě toho, co budu chtít já, co budete chtít vy. Somebody help. Starý je. No. Oh, nepřipojuju se k boji. Má to ten důvod, že bohužel fireball vybuchuje. A bez pochyby bych trefil někoho z města a všichni by se rozčilovali a šli po mně, že jsem někoho zranil. Tak já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím, ahoj.